Tak asi začneme. Hezký den. Děkuju za příklad zasedání. Sedme letošním roce je nás celkem 8 zastupitelů, s tím, že Pan Čermáková je dneska online. Takže nás 8 ještě čistým čas Josef Daněk a Eva Kulková, tady nás budou dohromady 10 za chvilku, jsem tam dorazí. Já teda začneme komisemi, takže jsme pracovní komise, návrhová komise, teda bych byl já, zapisovatelka Radka Lenhartová, ověřovatele Vlastimil Zavěčíš a Jiří Říha. Je tak? Když si pan Říha by mě to pustil, tak já budu dál. Kolik to bude stát? No, tak vzhledem k tomu, že země dělec, tak bych lepší nic. Nemám proti tomu nic, aby pan Díaz se zvětšil pod podpisem zasedání. Já už je to dobrý. Takže takhle bychom to odhlasovali jako celé, když jsme poslali Radku. Hlasování. Takže to je pro. Proti. Zdržel se. Máme stanoveno, takže program, tak jak byl vyvěšen přečtu, volba pracovních komisí, schválení programu jednání, jako byl 3, chodník podmoránská rozhled číslo 2 ke smlouvě o dílo číslo 90/21, číslo 4 rozpočtové opatření číslo 5 rozpočtu obce pro rok 2022, číslo 5 přijetí dotace z Ministerstva pro místní rozvoj, obnova ulice pod lesem Velké Přílepy, číslo 6, pozemky 206 a 208, KU Kamíku Velký Přílep, zasedné diskuze s občany za 8 různé. Máme nějaké doplnění k řádně vyvýšené pozvánce a programu, nějakou změnu, doplnění. Když se ne, tak teď tam hlasovat o programu. Návrh usnesení zastupitelstvo schvaluje návrh programu jednání za uveřejněné pozvánky. Kdo je pro? Zdržel se. Takže program máme schválen a jdeme k tomu hlavnímu bodu, kterému jsme to dneska vlastně celé schvalovali. Je to dodatek číslo 2 ke smlouvě s Ekostavby Louny. Je to vypořádání více prací a méně prací na svou stavbu po skutečném zaměření, tak aby jsme mohli vyfakturovat celé dílo a uzavřít v podstatě čerpání dotace a začít pracovat na ukončení celého díla z administrativního hlediska. Více práce, méně práce dohromady udělali plus 633 korun, takže v podstatě jsme si drželi ceny jak to, je to trošku drobný, ale prostě musíme to schválit, tak jsme mohli vypakurovat. Ty více práce byly, jsem to všechno otevřel teďka, ale více práce, jestli se nepletu, byly kolem 123 tisíc korun, méně práce, to vlastně stejné výši. Takže proto jsme se dneska sešli, jestli k tomu zastupitelům má někdo nějaký připomínku k tomu dodatku, tomu rozpočtu. Tak jestli ne, tak usnesení. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje předložený dodatek číslo 2 ke smlouvě číslo 90/21 mezi Ekostavby Louny SRO a obcí Velké Přílepy. Předmětem dodatku je finanční vyrovnání plnění díla chodník v ulici Podmoránská do skutečného plnění.
Celkové navýšení ceny díla s dodatkem číslo 2 je 633 Kč 38 malířů bez DPH. A je nějaké doplnění nebo protinávrh? Jestli ne, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Proti? Zdržel se. Super, takže usnesení bylo přijato. Takže, děkuji. Další bod rozpočtové opatření číslo 5, které tady předkládáme, tak je takovým, my jsme vlastně měli obrátit původně, schválit přijetí dotace a pak se vrátí to rozpočtovému opatření, ale myslím si, že bychom mohli schválit i takové, protože už to mám v tom programu, jak chcete. To mě je trošku přeskládání programu. Jaký máte na to názor? Dobře. Protože hlavní gro toho rozpočtového opatření je v podstatě zařazení dotace, kterou jsme dostali z NOBR na komunikaci pod lesem. Jsou to 4 miliony, asi 250 tisíc korun, které jsme dostali. Pak jsou tam drobné úpravy, správné zaúčtování podle nových metodik, což dávala paní učitní. Jsou tam ty zapracované ty dodatky těch smluv, které jsme se bavovali minule. Na to bude park asi pod školkou, tak aby jsme to celý pokryto. Takže jestli tomu má ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku tomu rozpočtovému opatření, prosím, zkusím odpovědět. Dneska nějaký strašný pokryt už. Víceúčelové hřiště, kolik bude stát, já to vám někdo vyplnám. Ne, není, to už je dáno. To je podání žádosti o dotaci, ale to je podání dotace. Jo, to je jenom to, co my jsme nedostali. To už je jako rozhodnutí. To je rozhodnutí a teďka žádáme znova dotace u Národní spolku. Jo, tam teďka vypsali vše. Pozor, to je ta cena za podání těch žádostů. To jsou konzultační služby v podstatě. Jo, a vydal to a končí. Jo, děkuji. Hřiště s aktuálníma cenama stojí 5 217 000 bez daní. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Velké Břeby po projednání svoje předložené rozpočtové opatření číslo 5 rozpočtu obce na rok 2022, které je přílohou zápisu. Rozpočtovým opatřením dojde v souladu s ustanovením paragrafu 16 zákona číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů ke změně závazných ukazatelů rozpočtu obce. Rozdíl mezi příjmy a výdaji obce se nemění. Je nějaké doplnění? Jestli ne, tak prosím o hlasování. Tak jde pro. Proti. Se.
začato. Tak, dalším bodem je... Tak, dalším bodem je přijetí dotace od Ministerstva pro místní rozvoj na ulici pod lesem. Dneska přišla s okolností podepsaná smlouva od Světelského, takže smlouva je podepsána. Pravděpodobně 29.8. budou třebské otazníky na toto téma a vypadá to opravdu, že se začátkem září začne stavět. Takže to jsou aktuální informace po lese. Prosím? Se musí dařit. No, ono se musí dařit. Tak. Chvilku trvalo, než jsme se rozloučili s výhercem. A ulice bude zavřena? Prosím? Ulice bude zavřena? A se musí být zavřena. Bude se musí nějak řešit. A už jste nějak začali řešit to? Ne? Jo, už řešit. A uzavit? A to řeším. Takže přiloze máte to rozhodnutí o přijetí dotace, o poskytnutí dotace. Dotace 4 miliony 339 tisíc, náklady na investice ze strany obce přiděleno 240 tisíc zdaní, takže můra za tuto dotaci. Takže jestli máte zastupitelný dokument, které má nějaký dotaz, nějaký příspěvek, ať už se začne. Takže jsme rádi, že jsme dokázali srbovinskému obdělu pro zešen září, aby se dokonce domostnilo. Tak, zastupitelstvo obce Popradnání souhlasí s přijetím dotace na akci obnova ulice pod lesem obce Velké Přílepy z programu 11.82 podpora rozvoje regionu poskytované ministerstvem pro místní rozvoj. Výše poskytnuté dotace činí 4 239 331 Kč s tím, že obec vlastních zdrojů poskytne na výše uvedenou investici minimálně 3 214 089 Kč. Tak, a někdo nějaký protinávrh nebo doplnění? Kolik je maximální? To se ukáže, co bude stane. Více práce, méně práce. Jo, to je maximální výše dotace, která nám může být poskytnuta z té ceny. Jsou tam nějaké uznatelné náklady, takže záleží na tom, kde budou posledné práce, více práce, tak aby se to je maximální výše té dotace. Tak. No, protože ty se musí dát. No, nemusím, ale... Obalovně nejde. No, jasně, je tam vizitko, ale co nedělá. To si zrušíme, nebo to se to rozjede. To by to mělo jít včera, ne? No, jasně, že je to včera. Ale... Investici, jakoby musíte zahájit, ale musíte zahájit realizace do příští roku. Realizace je tam, myslím si, jako... Prodloužit se to dá do snad září příští roku. No, jo, protože... Ale takhle mám zatím teprve původní termíny do prosince letošního roku. A ve smlouvě jako do konce roku, nebo zde se o to vytáhá? No, máš 4 měsíce od předání. Od předání, takže možná předat co nejdřív. No, předání bude prvním týdnu v září. Akorát to vychází. No, nesmí sněžit tu. No, tam hlavně mám musí jet obalovně. No, to musí. Tak, takže přesně jsem návrh usnesení, nikdo nemá nějaký protinávrh nebo doplnění. Jestli ne, tak ten hlasovat. Kdo je pro? Proti? Držel se? Kdo nehlasoval? Tak. Takže usnesení bylo přijato, mutace byla přijata. Tak. Máme tady Evergreen, zmíněné zasedání. Co k tomu dodat nového, je to, že v podstatě my jsme aktuální stav a usnesení zastupitelů.
zastupitelstva dále konzultovali s právničkou obce a v podstatě je to asi to nejlepší. Je to asi v podstatě jediné řešení, jak správně celou akci vyřešit, nebo respektive celou zadatel vyřešit, tak, aby všechno proběhlo a bylo nenapadnutelné. To znamená vrátit se do původního stavu a posledně na to znovu. Naše právnička obce je velmi, velmi opatrná a toto je jediné řešení, které navrhla a zkonzultovala správníky druhé strany. Takže ještě jsme to znovu komentovali. Opravdu je to jediné legální řešení, jak z té toho vyprostit ven, pakliže bychom to chtěli narovnit. A to znamená, že obec zároveň kupuje tu cestu na těch 200/8, která jakoby navíc a tam původně nebyla. Ano, přesně tak. Jo, což je dalších 105 metrů čtvereční. Přesně tak. V centru obce. Ano. Paní starostka, k tomu něco chce ještě dodat? Zpěšte se na mikrofon. No, slyšíte? Jo, slyšíme dobře. Konstrukci jsme se bavili minulé, jak je to teda celý myšleno. Dobrá, můžou právníci říkat, že tohle to je nejlepší cesta, aby byli všichni krytí, to říkají právníci, ale my jsme teďka v situaci, kdy jako obec prodáváme zahrady lidem za 1000 Kč za metr, jako obvyklou cenu, teď máme koupit za 1500 za metr. My jsme se bavili o tom, mějme k těm pozemkům nějaký znalecký posudek, aby jsme byli všichni v klidu, že ta cena je správná, protože znalecké posudky na různé zahrady se tady pohybují od 500 až po 2000. A teď, jaká cena je správná, my jsme se o tom už bavili a v podstatě pro nás, nebo pro mě osobně, bez znaleckého posudku tohle koupit je prostě na vodě. Co když bude někdy posudek, který řekne, že to je 1000 a ne 15? Nebo může být taky posudek třeba 3000, takže to byla otázka. Ale já jenom říkám, aby jsme byli krytí, to je celý. Takhle krytí rozhodně nejsme. Já si myslím, že kdybychom dělali znalecký posudek, tak ta protistrana nemusí na něj přistoupit. Jo, řekne, že třeba by byl znalecký posudek, ale nemyslím si, nedomnívám se, že by byl levnější, nebo to bylo nějakých 800 Kč za metr čtvereční, to asi nemyslím. Ale tak řeknu, tak ale za tohle ne. Nerad, aby jsme skončili zase na kriminálce, to je celý. Tam už se nechodilo. Vy naště...
posudek, no, už není tak nový. Tak, ještě jenom něco k tomu. Tam v podstatě, jak už tady jsem dneska říkala, ta cena je dohoda dvou stran, která v podstatě opravdu napravuje ceny původní. A původně byla navržená 3000, že co se stají na 15. Já nevím, mohli jsme jít ještě níž, ale na to samozřejmě tam už dávno neslyšela, vůbec se nechtěla bavit. Jako, nějaký, no, právě. Nabídka, poptávka. A je to strategické místo v centru obce, že jo? To se bude právě. Vždyť je taky naše. Prosím? Vždyť je taky naše. No. Tady ale jsme, jsme si celou dobu bavili o nějakém finančním vyrovnání za to, že došlo k omylu při převodu. Správně. Ano, ale to, ten model toho finančního vyrovnání v podstatě není možný správního hlediska. Jako, pak jste pozvali právníky, nikdo tady nebyl, jako, já si tomu neumím vyjádřit, to zvlášť bez cenového posudku. Vy říkáte, že si nemyslíte, nikdo si to bude myslet, pak přijde posudek na 1000 korun jako cena obvyklá a způsobíme obci škodu 500 000. A budeme kvůli tomu někde popotahování. To je ten jediný důvod, proč jsme chtěli od začátku už 2 měsíce, 3 měsíce zpátky, aby se udělal posudek a byli jsme všichni krytí, že to má hodnotu 2000, 3000 za metr a že tím pádem ta cena 1500 je v pořádku. Nevím z jakého důvodu, prostě jestli šetříme je to sto, je to na posudku. Sto, ne, je to z toho důvodu, že ten posudek 100% vyjde rejš. A v momentě, kdy tady veřejně, my tady veřejně zveřejníme posudek té ceny, toho, ten, to stí, tak v tu chvíli padá dohoda na ceně na káva jako bude. Tomu nerozumím. No v tom případě. V tom případě to není dohoda. Teďka jsme na dohodě 1500 korun. Dobře, pojďme hlasovat. Jsme na dohodě 1500 korun. A v momentě, kdy budeme mít posudek, že ten pozemek má cenu 3000 korun, že to přežilu, tak v podstatě KBI Morgan z té dohody odstoupí. Takže jsou nesvéprávní a neví, že to prodávají za 1500? Jako, to je jako... Máte právo hlasovat? Nemáme. Tak ještě třetí cesta, teda druhá cesta, že to neodhlasujeme a necháme, aby to teda KB Mobil dal k soudu. No. Samozřejmě s výsledkem nejistým, soudní výhodě, možná oni, nevím, jak to dopadne, že je to otázka třeba několika let. A vzhledem k tomu, že tam tedy chceme udělat park, nebo začali jsme tam dělat park na tom pozemku a původně nám jenom si uvědomte, že oni nám vlastně původně nechtěli celý ten pozemek vůbec ani prodat, že oni si ho chtěli nechat tu část, o kterou se teď jedná, si chtěli nechat, že tam snad něco postaví, nebo já nevím, proč si chtěli nechat, ale tímhle tím došlo k tomu, že jsme projevili zájem, že ano, vyrovnáme se, ale vy nám necháte všechny ty pozemky. Vyrovníte tak ten pozemek, dáte všechno to číslo vlastně u toho hřiště, tak se měl zůstat KB i mobilní, takhle ten pozemek budeme mít. A můžeme na něm udělat to, co je vyprojektováno, to znamená takový odpočinkový park. Nevím, jestli na těch 500 korun třeba možná o který se jedná. Stojí za ty soudní dílohy a jestli nás někdo osvědčí, že špatně hospodaříme, tak to se samozřejmě může stát, že také několikrát jsem tam byla, že to musí se tedy samozřejmě najít někdo, kdo dá podnět na tu kriminálku, ale věřím tomu, že takové lidi se najdou, to nicméně myslím, že bychom se s tím vyrovnali. My jsme se nesměli bát žádného rozhodnutí, které tady tady. Ne, každé rozhodnutí určitě je prostě osouzeno špatně, že jo, nebo respektive já jsem se ocitla na kriminálce kvůli nákupu budovy 130 vedle a my jsme ji vlastně koupili ještě levněji, než byla původní nabídka a přesto jsem byla na kriminálce. Kvůli nevýhodné koupě. Když jsme to koupili, když se to bylo nevýhodné, ale říkám, tam se člověk může ocitnout, co jdeme ale. Dobře, má zastupitel ještě k tomu nějakého míru nějaký příspěvek, který se
Jestli ne, začneme hlasovat. Takže usnesení jedna v tom procesu je, že zastupitelstvo revokuje usnesení UZ pomlčka 28 pomlčka 3 obr. 22. Máme nějaký protinávrh, doplňujeme. Jestli ne, tak prosím o hlasování. Je to. Proti. Držel se. Tak. Usnesení nebylo přijato, a díky tomu další procesní usnesení nemají smysl. Takže to uzavíráme a tak já si myslím, že by bylo potřeba se říct, co teď dělá. Já máme posudek. Co je jediná cesta? Asi jo. A chceme si to hned schválit? Cože? Chceme si to schválit? Ten posudek uděláme, že to schválíme. A já mám velikánskou obavu, že tím rozbijeme celou ekonomiku celého převodu. A tak když se proti strana rozvíjí, že v podstatě máme tady... Pardon, můžu usomážit, že samozřejmě můžete si udělat posudek, který bude interní, ano. To znamená, že respektive budeme vědět jenom my jako zastupitelé, to znamená, nikdo nikde nebude vyvěšovat a nikdo nikde nebude trajet po celé obci, jak posudek, který jak si vyšel. A to jenom pro klid tedy některých zastupitelů. Takže ten posudek můžeme udělat, ale nebudeme ho nabízet proti straně. To je sice možný, ale jako transparentnost našich zastupitelů je taková, že se to určitě nedostane. No, transparentnost, já si říkám, že vede transparentnost vede do pekla, ono to teda nejví v této případě, takže pár rozhodnou svou ale někdy to tak je. Dobře. Tak, jdeme na další bod diskuze s občany. Asi mohu zahájit takovým obvyklým dotazem, který vznáším v průběhu už několika let. A jestli by nebylo fakt jako možný, aby když je vyvěšený program zasedání, aby mobilním rozhlasem vyšla zpráva o tom, že zasedání bude. Ono to jednou vyjde, pětkrát to nevyjde. Tak jestli je někdo odpovědný za zveřejňování z těch zpráv? Jsem to já třeba v případě a zapomněl jsem. Tak ale zapomínáte dost často. Dá se to napsat i takovým lákavým způsobem, třeba zastupitelé budou probírat zvýšení daně z nemovitostí a určitě sem přijde víc lidí, když se to napíše takhle způsobem. No, tak něco jiného, třeba budeme probírat, jak se budou rušit kontejnery a určitě sem zase někdo přijde. Tak jestli by bylo možné nějak systematicky zveřejňování tady těch zpráv, protože ani kulturní akce, který třeba sponzoruje obec, tak prostě nevídou. Vídou některý a některý ne, to je prostě systémová chyba. A musí být někdo zodpovědný, kdo to zveřejňuje. Kulturní akce je na kulturní reference, ano. No, proč to nefunguje tohle? Že někdy to zveřejníte, někdy to nezveřejníte. Tak máme mobilní rozhlas, tak jako, proč se nevím. Tak se vlastně lidé stěžují, že to okolí. Tak si to můžu redukovat, že jo, to už není váš problém. Že jo? Si tam zavolím zprávy, jaký chci dostávat. Jo. Dostávat jenom krizový zprávy, třeba do úporu, nebo si to odinstaluju, jo. Je věc každý rok k tomu přistoupil, ale jsem to dělal, že přistoupil. Já jsem to dělal, zraním na sebe, neposlal jsem to. Vyvěšoval jsem to já, neposlal jsem to. Děkuji. Tak já jsem Kamala Handlová, nebo Aulickou šátku Mosilovou, asi nemusím nikomu představovat. My jsme tady jako nástupkyně nově vzniklého sdružení Vize 22 do podzimních komunálních voleb. A chtěli bychom vás touto formou požádat o souhlas s využitím obecních pozemků na akci, kterou plánujeme na podzim. Nebudeme zastírat, že to není součást předvolební kampaně je, ale bude to vlastně bojovka pro děti, která bude začínat končit v Ořechové aleji u fotbalového hřiště, ne na jeho ploše, ale pod těma stromama. A bude to taková kratší stezka, na které bude umístěno asi 10 úkolů pro děti. Ty úkoly nebudou politického charakteru, ale budou to klasické vědomostní, dovednosti.
a sportovní disciplíny. A samozřejmě pro rodiče, kteří budou děti doprovázet, tak bychom chtěli nabídnout možnost diskutovat s námi, s námi, s kandidáty, pokud budou o to stát. A protože vlastně pro tu akci bychom rádi využili prostory, které patří obci, tak bychom rádi vás požádali o svolení s jejich využitím. Ten stánek, který tam bude určen pro tu diskusi s rodiči, tak ten vlastně toho bude oficiálně požádáno o zápor na obecním úřadě. A jinak vlastně nebudeme od obce potřebovat nic, kromě veřejných záchodků, které kdyby nám umožnila použít v kabinách, tak bychom byli samozřejmě větší. Pro to veřejnost. Já si myslím, že my zastupitelé s tím nemáme společné, a vy si zažádáte o zábor a pokud vám to obec povolí, tak tím je to vyřešené. My si požádáme zábor pro ten stánek, samozřejmě, ale my jsme vás o to s tím chtěli seznámit, s tím záměrem z toho dobu, že budeme využívat veřejné prostranství jako celek, abyste nebyli překvapený, že to je veřejný, takže můžeme, že to využívají všichni ústavní, ale přišlo nám slušný, abyste nemuseli pak řešit. Tak například už to známe a chtěli jsme požádat obec, jestli by poskytla tyto hledy. Spíš s fotbalistama, já bych tam měl nějaký úplně. Tam jde o pronájem, že od těch fyzických staveb, že když si požádáte na tím závod, bude tam i pronájem této. Máte sazbu na toaletu? Mě nepotřebují ty ostatní prostory, jenom na tu toaletu máte sazbu? Tak jako tam se pronájem má celý ten věc, že jo, tak pronájem ještě si na jeden den a budeme. Jsou nějaké novinky ohledně stavebního povolení na tu zastávku na Rostocký 350, jestli se v tom něco posunulo? Jo, děje se, bylo odvolání na dopravní značení, které asi budete nebo projdete. Myslím si, že minulý týden přišlo rozhodnutí o pořádání těch nábytek a osazení znak dopravní značení a jsou tam ty podmínky, které jsme se už dohodli v tom prosinci, to tam pořád je, že ten rajní spoj bude pouze projíždět, bude pouze ptáče, že tam to stání bude minimalizovat a v případě, že 409 tady v centru bude prázdná, tak nebude dojít na to poslední dostávku, že dokončí. Já jsem vás úplně nechytal, takže 350. Ne, 409. 350 se zatím nejde. Takže 350 tam nebude. Zatím ne. A jednalo se o nějaký jiný spoj? Jednalo se o spoj 340E. Nicméně ztroskotalo to na jedné ceně. Jednak
tam se prostě nevejde, musíme si doplnit zprávu a policajní nepustí. A točení by bylo tady v Brse dole, že vlastně tady v centru, s tím, že chtěli pouze špičkové spoje, a to se stejně to celé nevěde. Pardon, rozumím tomu dobře, že ta 350 tam teda nebude? To, co se dělala ta anketa a jak občané a tak dále, akce ne. Se dělala, díky anketě tam byla ta nevole, která tam byla, která ukázala některé informace, které jsme nikdy netušili a pracuje se pomalečku na tom, aby jsme to zlegalizovali. Robertem byl vydání. No, a na to se právě ptám, jestli v tomhle je nějaký pokrok v té legalizaci, protože tam chybělo stavební povolení. Počkejte. Já teda nechci říkat, ale ta zastávka je normálně povolená. Ne, nebavíme se o zastávce, co se bavíme. Obratiště. To byly terénní úpravy. Ano, ale ona ta komunikace, v podstatě neexistuje. To, že jí v H-systému někdo postavil jako staveniční komunikaci, která tam zůstala, nic nemění na tom, že tam byly osazení dopravní značky historicky, ty jsou tam 15 let. To je stále veřejně přístupná, i když účelová komunikace, ale stále veřejně přístupná. To, že si to obec neobhájila, to je jiná věc. To tady o tom nechci mluvit. Ale vždycky to mělo status veřejně přístupný účelový komunikace. A to, že právník vlastníků přilehlých nemovitostí to vykládal jako černou stavbu, tak to rozhodně není pravda. To, že v katastru nemovitostí se to eviduje jako orná půda nebo ostatní plocha, neznamená, že tam není veřejně přístupná účelová komunikace. Jo? To pořád prostě ten status mělo, jsou tam značky, ty značky někdo musel povolit a jsou tam 15 let ty značky. No, v dohledatelných zápise je to, že tam chybělo stavební povolení na tu točku, aby tam mohla být 350. My jsme na původní podmínka, to, aby jsem ten autobus utáčel s cestujícími do asfaltu. Na to jsme nedostali stavební povolení, protože se tam lidi volávali a ukazovali ty fakty, co tady Eva říkala. A ono to všechno se vším. Takže my jsme teďka díky tomu, že jsme to nestřelili prostě do toho dna. Ale oni se neodvolávali do stavebního povolení. Oni se odvolávali. Oni dali své námitky do opatření veřejné povahy, obecné povahy, na dopravní značení. To je úplně jiná věc. Jo? To je úplně jiný druh povolení. Ano, to jsou dvě věci, které potom na sebe navazují. A v podstatě měli jsme jasný signál, že to pak dopadně si nevěří na tohle, že prostě se ani nepožádali. Se s tím, že nemá cenu. Nikdy nebylo požádat. Ani nemá cenu požadovat, podávat. Proto jsme to nepodali. Taky to nikdo nezačal, ani jste nezačali. Tam žádné stavební úpravy nebyly prováděny. No, nebyly. Takže to je trošku dezinformace to, že to bylo provedené bez povolení, nebo to stavební povolení. Tam je všechno legální. My jsme chtěli zlegalizovat ty značky tomu pracoviště. A teďka jak to bude legální. Tak začneme pracovat na tom stavebku, aby jsme to. A ještě potřeba říct, že jste nechtěli legalizovat značky. Ne. Vy jste si požádali o nové dopravní značení, které by zlepšilo situaci. Je to teďka vyvýšení, je to nastavka vyvýšení. To je veřejný obchod, to je přesně. Jo, je tam zrcadlo, je tam zákaz vjezdu dodatkovou tabulkou a je to z druhé straně, je tam jednosměrka. A je potřeba říct, že tam je velká neschopnost Černošic, protože tam bylo požádáno pomalu před rokem. Žádná kruhová křižovatka, nic, zrcadlo, dvě značky, bylo všechno. Bylo ještě zadáno udělat studii, která by řešila kruháč na těch křižovatcích. To bylo. Jo, to jste jako vyzadali. No, já bych pozemnil prostě tam ještě. Tak jako hlavně tam úplně nesmysl, protože částní křižovatky, vlastní soukromý vlastník, který to odmítá převést obci, takže tam byste se asi moc a je odpůrce mých zastávky. Ale zase řešilo by to i situaci zpomalení vozidel při vjezdu do obce. To jo, to jasný. Ale to si myslím, že je jiný řešení, jak to zpomalit. Existuje. No ale jako nabízilo se to jenom. Ale vnější.
No dobře, takže výhledově ta zastávka 350 tam bude potom, až se získá schválení dopravního značení a potom teda to je závislí na vyřešení toho vlastnictví. Do konce roku tam 350 určitě si to bude a pak je to nás na dalšího zastupitelstva. A můžu se zeptat, kolik by stálo ta doprava, kdyby se ta 340 protáhla v Rostov? Na to nebyla dělaná ani kalkulace, protože to zahodili, protože jim tam řekli, že z pohledu toho, co platí teďka, že by je to vlezlo prostě na prodlužší peníze. A nikdy jste nepřemýšleli, že by to platila jenom obec Velká Přilepy, to navýšení, protože by to bylo Velká Přilepy? Rozhodně ne, protože jsme se pohybovali částka začínající na 100 000 Na měsíc. Což by ale notně ulevilo dopravě té. Myslím si, že ne. Řešili jsme všechny středníků do nádraží, do Uhlička. Tam je to na lepší cestě, ale i paní starostka Uhliče, že tady prostě za chvíli peníze, to prostě nechci dělat. Jenomže 400 jako do Podmora, já teda osobně se domnívám, že zastávka Podmoránská není pro obec atraktivní, protože tam nejezdí všechny spoje, které jezdí do Prahy z Rostok, takže to bude to opět delší časově. Pokud to bude v návaznosti na vlaky, tak to má jedinou jako logickou a atraktivitu pro ty lidi, pokud se dostanou do Rostok na nádraží ve vazbě na co nejvíc spojů. A samozřejmě z Rostov do Prahy jezdí víc spojů než z Podmora. Samozřejmě, je to Podmoráně nenastavují vlaku, který jede do Lidně, že jo, třeba. Ten jezdí jenom z Rostov. To ne, máš pravdu. Proto se ptám, kolik to stojí, kdyby to bylo jenom z Rostov, i kdyby se střítil autobus jenom... U Horečky Přilepy stály 280 000 měsíčně. Tak se jde pohybuje. Tak to chápu, no, že jo. To jako vzhledem k tomu, co by to přineslo, to zase proto jsem schodil. Mimochodem, když jsme na autobusu, tak máme od 1. září omezený autobusy do Kralup, díky aroganci IDSK, diktátu Kralup, kde si novou výstavbu a obsluhu nové výstavby nahoře, to se tam jmenuje na Vínici doprava, ne? Tam ty výstavba toho Habešova, nebo se nebude Hybešova. Tak výstavby jste řešili místní hromadnou dopravou, tak to bylo řešit 316. Díky tomu už je jasný, že místo 7 párů spojů, který bylo mezi kolem škol, mezi pouze jeden spod ráno a 4 poledne. A to se s ním jistem dělá. A přitom to je tak oblíbený spor, jako pozorujeme vždycky ráno. Pouze, že se tam se děti dostanou. Těch 7 hodin ráno, bude jezdit ten spor kolem škol, nebo respektive těch 8, to bude jezdit tam tudy. Ostatní, jeden. Ostatní spoje bude jezdit horem a mají školy zhruba 400 metrů. Argumentace Kralu a IDSK je, že jsou to studenti středních škol a díky tomu můžou jít pěšky, když přistane, protože se aspoň proběhnou. To je krásná argumentace. Jo? Teď mám to všechno přepošku. Skvělý. Horubickým tam dali ulitbu, tam posílili tu 460 něco. Ten autobus lezí do Horubic a slíbili, že bude jezdit i o víkendu, což teďka nejezdí. Takže ty jsou spokojení. A navazuje to na nějaký spoj při Navazuje to, navazuje to, ano. Takže se tam bude dát přistoupit? Plus minus 50 minut to navazuje. Jako bude ještě varianta, že když tak přistoupit v Holubici. Ano, ještě právě tady jízdní řád. Původní návrh byl, že z Přílepa je přímý autobus jeden tam a jeden zpátek ve 4 hodiny. A ostatní z přesupe. Teď máme 1 a 4. A to 350 nějak doladíte, aby to se dělo na vlaky? To se snažím taky, ale taky to celkem funguje, ale tam je to 4 minuty.
No, to ujíždí. No, už ten minuty to ujíždí. Šílenost. Já bouchám do něj, ale prostě je to, je to, je to nevím. Ale to pak navízí nějaký přestup na podbavě, ale to podbavě stávce. Tam jim jde o to, že v momentě, kdy to posunou, tak se jim rozpadne i 340 a návaznosti na 359 a návaznosti ještě dál. Takže vlastně, když to posunou celý, tak taky to tam padá, tak říkám, co mi docáváme do toho. Taky se hádám o těch kralopech, se hádám o cenu, protože kralopy neplatí, nebo platí za 316 korun. Všechno jde do nás na obce. Taky v pořádku, je to pro kraj a to je IDSK staví. On to pak dělají negramotí, jako se tam myslím, že se neproščují, ale vlastně to je, co z ní vypadne, to je ten klíč. Ten klíč je skvělý, jo, mají ten nový klíč, oni tomu říkají čarostroj, který vyplivne nějakou částku a on to pak upraví tak, aby nějak seděl a aby se pokryly ty ztráty těch obcí, které tomu nepřistoupily. Já jsem se prosím vás chtěla ještě zeptat, jestli nějak obec plánuje dosadbu těch stromů, co se zrealizovalo v loni, tam se část nedodělala, protože tam chyběla dohoda s obcí Slatenice. Tak jestli jste na tom nějak pracovali? Já opravdu neznám. Nevím, nevím, nevím. Já myslím, že to jsou objednaný, protože tam je. Co myslím, že to jsou objednaný? Stromy jsou objednaný. A bude si teda sázet, jo? Tý části, co chybějí? Ano, na pocit, mám. Partička je už byla objednaný, nebo objednává už. Jo. Ještě můžu jeden dotaz. Jestli má vůbec nějaké informace o změně leteckých koridorů, protože poslední dobou ty lidské letadla celý léta, když jim tady tímhle směrem, tak se nesměly točit nad obcí, ale letět dál a točit se. Teď se točí přímo jako nad náma. Horměřice z toho asi mají nějaké peníze. To by. Tak jestli teda jako třeba velký přílepy, když nám tady točí přímo nad obcí, jestli to, z toho něco bude mít, nebo respektive, jestli se dá udělat něco formou stížností, nebo nějaký podnětu, aby letadla teda netočily na to bytnou zónou, kde není letecký koridor. Stížovat si samozřejmě můžete na letišti, budeme jako pár stížností musí podávat s obcem, protože zrušili ty kontrolní body, nebo jak se tomu říká, že ty hladiny, minimálně hladiny natočený a ty kontrolní body tam až mají letit z důvodu ekonomiky, pandemie a ještě pokles letectví. Teďka samozřejmě to ještě nezavedli, teď to mělo být dočasný, zatím to nedovedli, takže většina nebo část letadla do toho se točí nad námi. Mimochodem, já jsem se dneska včera všiml, že spoustu letadel dodržuje. Teda. No, ale některý samozřejmě, že ne. Jediná, no. Ale oni to nemají povinnosti. Co se týká těch toho uskupení tomu letišti, tak je to spíš taková úlitba, protože ano, dali obcím nějaké peníze, spolufinancují občas nějaké opravy, některým občanům tam dali nové plastové okna, ale pak si tam můžou dělat, co chtějí. Takže když v tom uskupení nebude, máme a budeme si stěžovat, tak aspoň jednu z stížností se budou nějak jako zabývat, co se budou zamítnout, ale budou se zabývat, zatímco když jsme ve tom uskupení, tak nemáme šanci vůbec se stěžovat. Prostě je to takový útrpný. Možná doplně rovní letiště před 8 lety zavedlo protihluková opatření, které spočívaly v tom, že v rámci toho leteckého koridoru stanovili průletový bod na prostoky, kam museli všechny letadla doletět a teprve potom mohli z toho koridoru jakoby uhnout. V rámci snížení letecké dopravy před 2 lety, když začala pandemie, tak se letiště rozhodlo, že upřednostní vlastně náklady leteckých společností, které díky tomu, že můžou dříve točit, uhnout z toho koridoru, ušetří asi 200 litrů paliva, myslím, že tam bylo někde psáno, protože nemusí letět tak daleko, ale můžou se točit na druhou stranu. A tím pádem vlastně pozastavili platnost těch protihlukových opatření, které do té doby platily. Nikdo se nás na nic neptal, najednou jsme všichni zjistili, že nám vítají nad hlavou.
argument byl ten, je takový pokles dopravy, že stejně mám tam proletí jedno letadlo za den. Což asi byla pravda, nicméně za červen a červené, což letiště vykázalo provoz stejný jako před pandemií. Takže my jsme konkrétně teda za náš spolek napsali návrh na letiště, aby obnovili platnost těch protihlukových opatření, protože právě na základě jejich zpráv už ta doprava je stejná, všichni to vidíme, že ty čárterové lety, hlavně teďka před léto, že už ve 4, v 5 ráno a tak dále, když to točí potom ty lety na Rotterdam, Ženevu, Amsterdam, všechno se to točí v podstatě nad přílepama, s tím, že jsme požádali, aby ta skupina pro bezpečnost a životní prostředí, která to tam projednává na letišti, to projednala na svém nejbližším zasedání. Dostali jsme odpověď, ano, že jim to bude předloženo. Jestli to schválí, nebo to neschválí, je bohužel čistě jenom na tom letišti a vůbec nikdo jim to nemůže nařídit, je to o tom žádat, obtěžovat je v podstatě. Je. A můžu se zeptat, a OVC k tomu nepřidal? To nepodpořilo tu vaši My jsme psali rok zpátky. A není to škoda? Teď, když to potom budou jednat, to podpořit? Může to podpořit, je to o tom znovu zavedení těch protihlukových opatření a v podstatě to není jenom pro naši obec, že jo, ale... Ty jsou tam svazku. No, měsíce jsou hlavně v leteckém koridoru. Ty můžou vyžádat to, co chtějí. Ochranné pásmo, to je to, co právě nechceme. Ale to je to, že lidi, co se stěhují do Holoměřic, tak to vědí, že jo. Ty se stěhují tam a vědí, že jsou v tom ochranné pásmo, takže oni si musí počítat, než to tady. Já si pamatuju, před nějakými 14 lety se obec aktivně, pan Říha si to musí pamatovat, vy si to musíš pamatovat taky, možná už je to 16 let, nevím, protože už tady bylo dlouho, se byla prvně na zastupitelstvu a opravdu se jednalo s tím letištěm, byl tam i zástupce toho letiště a řešilo se, že právě, že se musí točit jako dále, že jo. A pak opravovali dráhu, to jednu dobu taky, to bylo nějaký ale přechodný. A teďko teda, já jsem si to teda, jako u nás, ten spodní hlasy s těmi drvíme hodně. My to máme pocit, že nám prasknou prostě. Jestli by teda obec se mohla aktivně připojit k nějaký stížnosti nebo k nějakému podnětu, když už to je... A záleží pošetek se tě podobný, jak vymyslíme kolo. Já to pošlím na to v kumáčiště. Tady před mnoha lety bylo jednání v kině, nebo jednání, jako zástupci letiště tam byli. A dokonce prostě tvrdili, že to tady nelítá. Byl tam nějaký pán a říkal, já jsem pilot a my jsme k tomu nucený. A zcela upřímně, jako takhle sezení s letištěm, prostě to nemá žádný výsledek. Ale to kino bylo plný tenkrát. Já vím, že bude plný, ale nic tam nedokážete. Jo, prostě přijdu zástupci, kteří prostě řeknou ano, jasně, dáme nic nelítá, budeme se snažit a odejdeme, jo, ale je to prostě závazný. Prostě tvrdili do očí, jo, že to nelítají. Je to na té dobrovolnosti letiště, proto je to jenom o tom tlaku těch obcí, donutit je o tom projednat a dát tomu nějaké stanovisko. Dneska už není důvod dát tomto, aby to pokračovalo, protože ta doprava je prostě už dneska vyšší, než byla před pandemií. Jako. Takže jestli říkají, že chtějí chránit před hlukem, což je hlavní emise letiště je hluk, tak by měli ty opatření znovu zavést. Takže proto jsme v podstatě požádali, když je požádáme i za obec, tak bude jedině dobře. Jestli na to budou reagovat, je bohužel jenom na jejich benevolenci a jakoby, jestli se to vyjádří, protože nikdo je tomu nemůže donutit, jedině hygiena a to vám všichni řeknou, to tady postavíme měřáky, budeme měřit. Nikdy těch 50 decibelů nenaměří, jako, to je jako víme všichni. Protože to jsou průměrované hodnoty za velmi dlouho. Až ve chvíli, kdy vám to letadlo letí nad hlavou, to má 90 decibelů, nikoho nezajímá, protože se to průměruje s další hodinou, kde je 40. Nebo to odklonuje, co nám je střídat těch směrně, že to vyváží. To vyváží to letiště, taková, ne, že jste si pozitivní zpráva, ale 3-5 Česká, A kde se bude
podepsali ještě na své zpátky, a to bylo řečeno na vy, tak říkám, tak to musíme jít. Takže to jsou na dvě firmy, na toho názor, ty tam dneska, dneska jsou ty lidi, kteří už vůbec nerozumějí a testy z ní řády. A na Robinu, tam je situace, že všichni, že si tam hůře, tam je půlka lidí a mají starosti vůbec zabezpečit jako provoz. A hádej se mezi sebou. Já jsem se ještě chtěla zeptat, protože říkáš, že jsi tady víta. Nepřijde, že není i trasa v těch satelicích, to není zase tak využívaný. No možná mám smůlu, když jedu, jo? Protože já jsem někdy jedu. Jsou čtyři spoje, jo? No, tak jestli se jako nepřemýšlelo, aby to mělo tu atraktivitu pro ty přílepky, když oni to nevyužívají, jezdit některé ty spoje jako bez té zajišky, do těch, je to trochu změnit, jako, ono to je změna licence a tam jako náš tu rychodce v sebe, rychodce ve snad se štve, to chceme zrušit. Ale, a už se dokážu vytočit? Tam se dokázali vždycky, tam je to u policie druhý, že jo, no. To pomohlo, tak se s tím pomohlo. Takže, teď to znáš, fakt je to povolení od policie. A ono i když jedno, to točilo k nám, tak je to bezpečnější, že jo, protože se půjde dodávat doprava, když jí se půjde pojet, proti směru. Ale než jsem zemřel někam vede lidí. Ale tak to prostě je. A tam by se zbourala celá ekonomika ty linky. Yeah. Jo, protože tam jsme v podstatě dva subjekty, které to platí. Jo, Oni se to měli jako podmínku, ty dvě zastávky tam. Nahoře. Ale to působilo všechny ty zastávky. Ale tak to nenastupuje. Já vím, ale to měl jako provozní podmínku, aby to prostě tam tady jezdilo všechny. Yeah. Ono, jestli tady ještě budeme třeba za 10 let, tak uvidíte, že přestaneme, že staré výtky budou jezdit přes Amur. Jako právě jezdili nahoru a tady je ta Aurora. Na metro už tady bude. No jako, co se tam právě kolichu. Takže jo, takže zatím je to tak, jak to je. Právě jsem tam uspěl. Otázka je ještě na časování, systém volné všechny, jak na časování. Ten autobus jsem se přidal v těch půl devátých, půl pězí, tak tam občas jim zajede jako i z přílep. Ale jo, zatím to takhle. Kroupy taky jezdili prázdný rok. A ne, to se učit. Ten autobus tam musí jet, řidič musí být spolehlivý, že jo, jako no. I ten bus. A pak to začne fungovat. Tak, ještě nějaký dotaz? Jestli nemáte dotaz, tak červená různé. Za dopravní výbor. Jednak máme několik podnětů, ať osobních nebo mailem, právě za obnovení zastávky 350. Stěžovala se Michalovi nějaká paní starší, že to je strašně daleko, jako ty zastávky tam vyset. Že to dělá hrozný problém, když to má chodit. To je jenom na dokreslení toho, co se tady probíralo. A pak dvě takové věci, které se týkají Kormoránské ulice. Výjezd od vojenských bytovek, není tam dopravní značení, to znamená, že z Kormoránské by se měla dávat přednost prava. Tak je to tam potřeba doplnit. To jsou přednosti. A pak ještě se jedná o veřejné osvětlení, to myslím i paní Aulická nějak vyjednávala. Ty cesty, která vede do Bismarcku vlastně od své zastávky, tam není veřejné osvětlení. Já jsem to nedělal. Jo, ale to tomhle naučená. To je to, než jsem odešla, tak jsem svému nástupci namalovala, kde by měly být ty lapy a dala jsem mu návod, co má dělat. Nechali jsme se domluvili, že tam stačí nějaký nízký lampy, na nic vysokýho. Paní Černáková, co něco říct? No, já jsem to chtěla kvůli tí přednosti na Kormoránské, tak tam byla žádost o ulištění značky už to vše jako v jednání, protože se nám stěžovali občané, že tam není přednost v místě, tak to už se řeší. Děkuji. Já můžu
jestli můžu zeptat, my jsme na minulém zasedání teda zrušili tu smlouvu s Reader Falde, která teda mezi tím asi skončila v insolvenci, nebo je návrh na insolvenci, což teda hurá, že jsme to ukončili, protože my jsme asi dopadli obdobně jako Kladno a Stoky a tak dál. A pověřili jsme vlastně společnost Acon, aby dala nové výběrové řízení, tak se chci zeptat, jaké je to fázi, kdy to budeme případně moct to znovu rozběhnout. Problém je v tom, že jmenovaná společnost, která na který návrh na insolvenci, nám neposlala zatím naspátek podepsané ten dodatek, nebo tu dohodu. Na tohle stránky jim to bylo dodáno 27. Dneska jsem naposled komunikoval s paní jednatelkou. Paní jednatelka dělala jako, že neví, že něco přišlo. Jo, takže pořád máme podepsanou splatnou smlouvu s touto společností. A jako, jak ještě jí jako donutit, aby to opravdu podepsala, než zajist prostě k ním a donutit jí prostě nějak. No ne, v momentě, kdyby to spadlo do insolvence, tak... Tak ano. A třeba už je třeba už dneska na posled odpoledne jsme si ještě vyměňovali. Ona zase dělala, že ona nám něco přišlo. Takže dohoda ještě podepsána není obou stran. Obou stran je. Máme doručenku, že byla doručena 27.11.46 s přihlášením do schránky. Není podepsána. Není podepsána. Takže to je jedna část této komedie a druhá část komedie ACO přeložil smlouvy jsou na podepsání, ale zatím je to... Protože v momentě, kdyby to spadlo do insolvence, tak už to musí podepisovat insolvenční správce. A ne, jednatelka to bude chvilku trvat, nebo my jsme se museli vydat cestou vypovězení té smlouvy. Jednostranného pro. To je jenom, že my jsme jim nikdy nepředali. Takže bychom museli pak jednostranně vypovědět. Což víme všichni, že má svoje rizika s insolvenčním správcem, potom to řešit. Já bych se prosím vás ještě zeptala, jestli jste neuvažovali vzhledem k té energetické situaci, která je, a teď, když se nestaví ta stavba, tak jestli jste nepřemýšleli tam změnit, jako pracovat na tom projektu, aby byl energeticky úspornější. No. Může být na to docela ideální čas. No, teďka asi ne. Ne, no, že když slyším, že jako přemýšlíte o novém výběrovém řízení, tak jestli jste jako nepřemýšleli, když se nestaví takovou dobu, ten projekt leží, tak třeba tam najít tu úsporu. No, on ten, ta stavba je nevrmácká, co se tam vypráví. Tak bylo to v nějaký době, no. Že projektovaný? No. Tak jestli ne, tak já ukončím jednání, je 20.07, krásný čas, děkuji za účast a pravděpodobně nás čeká ještě jedno zasedání v září.